je to vlastně taky výstava, která hovoří o tom, jednak teda, jak městský člověk vnímá krajinu, protože pro městského člověka je krajina už trochu vzdálená, chodí do ní jako turista, pokud to není teda ten zvědavý kluk, který leze do Explosie nebo do Syntezie, která to byla přes EZ a tak. My jsme lezli jenom do Explosie, Syntezie se tam jsem nalezl. Ale tam jsem na letiště. A na letiště. A do vojenského prostoru jsem lezl. Jako zvědavý kluk. A tam můžou žít právě takovéhle bytosti, které vlastně můžou uniknout pozornosti, anebo jsou ty hrdinové veteráni nějakých bojů, galaktických válek, nebo co se vlastně stalo, aby nás varovali, že pokud budeme pokračovat takhle v zacházení s naší zemí, že možná nebudeme účastni toho budoucího světa. Tady do toho můžu vstoupit. Určitě vstoup. Mně se vlastně, jako všímám si za ty roky toho, že lidi si často ty moje věci interpretují jako s nějakým bohatým příběhem. Jako, že třeba může něco nastat, nebo mohlo něco nastat. A já vlastně jako si uvědomuji, že mi to úplně jako jedno, že vlastně tam žádný příběh nemám a snažím se ho jako čím dál víc zbavovat. I když někdy ty věci jsou hodně ilustrativní a vyprávějí nějaký příběh, že se to odehrává v nějaký krajině, tak vlastně se to sám o sobě snažím jako víc opouštět, proto ty poslední věci jsou bez prostoru, je to takový anonymní prostor, už tam není nějaká krajina. A já to vlastně fakt nechávám čistě na těch divácích nebo návštěvících, jak se to interpretují oni ve vlastních hlavách. A je hrozně zajímavý, že těch interpretací je strašně moc, to je co člověk, to je vyprávěný příběh v jeho hlavě. Takže třeba i tato interpretace vlastně, já ji vůbec jako pro mě úplně vlastně cítím, ale je hrozně zajímavý to slouchat. Určitě poznáte nějaká pozadí tam na těch tiscích, tady v téhleté menší místnosti, protože budou tady východočeská minimálně, určitě poznáte Ponětickou horu, tamhle za Alpadenkem, poznáte možná Seč nebo Duklu v Pardubicí. Pokud půjdete do téhle části, tak tam určitě musím teda říct, že vlastně tam ty bytosti nazývá Rolfman souhrně Paromoty. Tam ještě poznáte hodně. Tady ta terminologie, to musí být přesný, že? Paroboti, ono to zní trochu jako pariba nebo robot na páru, ale ve skutečnosti je to hlavně teda pardubický robot. No? Že to teda právě jsou ty roboti, které žijou v těch místech, v těch zahradách, v těch mechorezných místech, které jsou tady v tomhletom kraji. Pak jsou tam mechoboti a to je souhrnný název pro boty, které žijou všude jinde, to znamená třeba pod Řípem. Aby doplnil, že já mám taky mechoboty. Tak, mechoboty. Promiň, jsem to ještě rozhodně. Pořádku, já zase vidím. Jsme na sebe zvyklí. Já spíš přemýšlím, jakože vlastně se musím zmínit taky ještě o Krakorošovi, který je vlastně z výstavy v Trutnově a taky je to taková jako trošku varovná studie o duši hor, která se obrací proti člověku, který se k ní vychová s respektem. A úplně ta nejsoučasnější část se týká dřevnatění. To je možná jako docela zajímavý téma a doufám, možná bys to mohl říct spíš ty, co tě zajímá na tom, že dřevo je takový, roste pomalu, jsou to ta tisíciletý stromy tady a naše civilizace je tak strašně šíleně rychlá. Co tě vlastně fascinuje na té na tomhletom srovnání nebo na týhletý vylučovací navzájem jako dvou? Tak já na svých romantických toulkách mezi Lánou a Hrudimí, když vlastně chodím, tak tam potkávám právě ty, a ne, to byl vtip, ale opravdu to dřevo, vlastně v něm spatřuju stejně jako v tom kamení, ale na těch těch organických věcech tohoto světa, vlastně určitou jako moudrost, prostě, že to je jako řízení nějakou prostě vnitřní inteligencí, který si to dřevo jako roste, má svůj čas. A do toho vlastně ta civilizace jako naše, která vlastně je technokratická, postavila ten svůj rozmach na těch technologiích, který vlastně nechtěl se s tou přírodou nějak spolupracovat nebo ji nabourávat. A vlastně mě ten jakýsi jako souboj, který vnímám, se jako za ty dobu jako přetavil v takovou symbiotickou představu toho, že to dřevo může vlastně s tou technologickou složkou jako spolupracovat. A že jsou to vlastně, že se jako vyjdou ty dvě formy
vzájemně vstříc, s tím, že ani jedna nevyhrává, ani jedna neprohrává, ale vzniká tam nějaký vztah, který může vzájemně se jako obohatit jedna z druhých. Takže ono to působí trošku postapokalypticky, ale zároveň to je vlastně výsledek určitého pozorování a pocitu z přírody a z toho světa, kam se to jako ubírá. Protože já ty nové technologie mám velmi rád, ale zároveň vlastně jsem velký jako... to říká? Ne, že mám rád tu přírodu a líbí se mi a vlastně je to největší inspirační zdroj pro úplně všechny. Včetně vlastně živočichů, fauny, flory. A vlastně ten kámen s tím dřevem a do toho ty rychlé produkty nějakého pohybu, jako jsou motorky, formule, nebo nějaká šílená prostě hra Monster Trucku, který vlastně najednou se střetnul s tou přírodou, s tím dřevem, tak musí jako nastat ten rychlý zastavení toho stroje a stejně tak pomalý růst toho stromu a najednou vznikne něco, co vlastně nevím, co je. Jo? Je to taková experimentální muzika. Stejně jako tamhle ta stíhačka, která dřevnatí, tak to je vlastně taky, že ten její účel stíhacího letounu, který je vlastně válečnej a řídí se nějakou obrovskou rychlostí tím světem, tak najednou já jsem ho jako zastavil, dal ho do té vertikální polohy, postavil jsem ho a udělal z něj takovou jako poklidnou katedrálu, kde jsem vlastně jako ho zbavil toho nosního tématu té války, ale udělal jsem z něj jenom stroj, který je prostě krásný, protože letadla jsou krásný, protože se inspirují tou přírodou a vychází z aerodynamiky ptáků, taky se tak jmenujou, že jo. A vlastně jsem to taky z dřevna těla zastavil a udělal z toho takový magický moment, který má být jako vlastně ani ne, nevím, jestli pozitivní nebo negativní, ale nějaký prostě soulad. Tak, taky se tady projevuje z dřevnatění baroka, což zrovna možná v rodině, která má poměrně hodně barokních sob, může být docela téma, kterým by se dalo mluvit, že to je pro Adolfa Hartmana nějaká ideologie, která možná, se kterou si možná potřebuje tak trochu vyrovnat účet, nebo tak nějak se s ní vůbec jakoby vyrovnat ve svém životě, že vlastně to katolictví poznamenalo naši krajinu a dodnes to v ní jakoby cítíme. Zároveň ty anděle, který přicházejí právě z téhle víry, jsou něco, co lítá a totiž má stejný osud trochu jako ty stíhačky. No tohle někdo nahrál, to byla skvělá věc. Když jsme dělali poslední výstavu s Adolfem Hartmanem, tak se strašně moc mluvilo o tom, že je to svět postapokalyptického romantika, že teda je to svět po apokalypse, vytváří skutečnou nějakou jakoby zemi, kde žijí teda lidé, která má svoji mytologii, svoje hrdiny, ty paroboty, mechoboty, další hrdiny, jako jsou třeba tady ten dámský koutek, tyhle ty robogel. A nicméně myslím, že toho na Adolfa tehdy bylo už jakoby moc té romantiky a toho postapokalyptického uvažování, jestli to je dystopie nebo utopie, jestli to je teda krásný svět nebo naopak varovný, že možná by se dala hledat nějaká trochu jiná škatulka, nějaký jiný možná jakoby linka. Jak se mezi tím jakoby vše definovat? Ano, já nesnáším škatulkování. Takže žádná škatulka. Všechny škatulky jsou propojené, že jo, škatulkování nám umožňuje orientaci, ale ve výsledku, když se dostanete hloub do škatulky, zjistíte, že už se orientujete u škatulky nepotřebujete. A tak to vlastně je, že já vlastně i ta výstava v Praze, která se jmenovala Svět apokalyptická romantika, to byla jako velmi dobrá škatulka, kam jsme to celý zahrnuli, ale vlastně já tam jako nechci být, ani tam vlastně, ono to je dobrý prostě pro publikum to jako nějakým způsobem nazvat, někam to ukotvit, ale zároveň pro mě to není vůbec jako důležitý, jestli to je postapokalyptický nebo neapokalyptický nebo romantický. Vlastně jsou to furt nějaké věci, z kterých jako nějakým způsobem se dotýkám, vychází, ale je to pouze, všechno jsou to jenom nějaký názor, protože tohle, to, co se tam odehrává v té mý práci, to je úplně mimo jako nějaký konstruktivnější, to zase odpočínám vizuální zkušenosti. Tady máme teda kresby, tisky, objekty, to jsou asi nejčastější typy, které na výstavě uvidíte, ale tyhle ty objekty mají jeden velký předobraz, který vzniknul ve spolupráci nebo během doby, kdy Adolf Hartmann vlastně spolupracoval s ústupným členem uskupení Tesla Pardubického,
které spojovalo vědu a umění. A škoda, že se nám nepodařilo, nebo ani není možný se ho dotáhnout, protože to je skutečný automobil, to je prostě pohyblivá socha, která vlastně působí trochu jako tyhle ty objekty, ale dá se do ní sednout a odjet a vozit děti třeba, nebo je dospělý, takže strašně smrtí, protože je to ten starý Trabant původně, ale jinak vypadá naprosto úchvatně. Takže možná zase někdy... A počkejte, já můžu do toho zase vstoupit. Určitě, vstoup. Voní tady někomu spálený benzín z výfuku? A já myslím, že už se možná trochu nechce Adolfu Lachmanovi jakoby tady tohle tu věc pořád jako znova obnovovat pro každou výstavu, takže vlastně tady jsou teda tyhle ty nejnovější objekty, jsou taky jakoby hodně nové, ale jak říkám, úplně nejposlednější práce jsou tady ty kresby za mnou, které se jmenují Návštěvníci, tak to Návštěvník 1, Návštěvník 2, to jich byla přesná. To jsem dokreslal ještě ráno. Kdyby to vypadalo, že ta výstava se tak bude taky jmenovat, nakonec jsme zvolili ono takový jako mechtek, který naznačuje právě tu mechaniku a tu technologii, která je hrozně důležitá, ale zároveň věřím, že to není všechno, co vlastně můžeme vnímat na pracích Adolfa Lachmana, že je tam i taky nesmírná fantazie a jak ukazují básně, tak taky velký smysl pro humor. Krásná slova. Tak ještě nějakou básně třeba, prosím tě, tu ještě Tesla. O té Tesla, určitě řekni o té Tesla. Jo. Ke svému vozu Tesla ztratil jsem všechna hesla. Tak u dveří na čidlo použil jsem páčidlo. A to, co je tamhle samozřejmě na tom plakátu, to textu, za... Uprostřed. Ne, počkej. Jo, tak já řeknu to. V zákrutách norských fjordů válejí se vraky Fordů. Čelist mi z toho klesla, leží tam i Tesla. A nebo ta je lokální. Uprostřed chrudí mě, policista prudí mě. Řekl jsem si, nedej se, chytil mě až brandej se. Ale já už chci vyskat. Tak myslím, že můžeme pohledovat výstavu za zahájenou a užijte se dnešní večer. Ještě písničku. Ještě písničku. Já jsem řekl, já jsem zahájil a pak předávám slovo, to je můj kol. Děkuji za klidně. A já prosím, ještě nějakou písničku? Písničku? Jo. Tome. Protože to je reprezentační člověk, to slova. Ještě jste se nezmínila o jeho hudebních sklonech. To je pravda, rodná záda. Já mám se. Máme takový hit, jmenuje se to Máma vypovídá, ale máma tamhle sedí, tak to teď nemůžu zpívat. Tak jo, já, kdybyste cokoliv, já bych chtěl teda ještě poděkovat teda Chrudimský besedě a Martině Vítkový a všem organizátorům, protože já si to moc vážím, že 7 kilometrů bydlím odsáď a můžu mít výstavu téhle galerii, která podle mých slov, teda to jsou převzatá slova Martiny, je jedna z nejkrásnějších chrudimských Čech. Opravdu to artové osvětlení a ta čistota, ten funkcionalistický dům je prostě poklad. A já si to moc vážím, že tady můžu vystavovat, takže fakt moc děkuju. A bude výstava trvat měsíce. Zakoupit si můžete autorský tisk ve formátu 70x50, nebo 44x70, nebo 50x50. Tamhle v té kanceláři jsou tisky možný jako rovnou si odnést. I pohledy si můžete zakoupit a máme tam i akční cenu, že když si koupíte 4 pohledy, od každého jeden, na jednou, tak máte, kolik, 25% slevy. No prostě jeden pohled stojí 30 korun, když si budete 4, jak to máte za 100. To není 25%. No tak kolik to je v roce? Dobře. No, tak já jsem chtěl zjednodušit, ne? Jo. Takže tamhle jsou možnosti zakoupit tisky a jednak já samozřejmě, že jste přišli a děkuji vám a budu tady se pohybovat teďka několik minut.
Takže tam máme pohoštění, takže si můžete teda... Můžeme. Ale je, že se nám hrnou.